Vždycky jsme chtěli vám všechno říkat, jak to tak je a jak si to myslíme. A teďka my jsme zjistili, že jsme dotočili to předchozí video, že jsme vlastně jako úplně neřekli všechno, co o té značce víme, a nám to začíná asi vadit. A nechtěli jsme to video předchozí vypustit kvůli tomu, že bychom vlastně něco zatajili a přijde nám, že je to prostě proti našemu přesvědčení. Takže my dneska půjdeme s pravdou ven a řekneme, co víme o této značce. Není to nic proti klukům, je to prostě jenom tak, že asi byste to taky měli vědět. Takže můžeme udělat takovou malou sondu zpátky do minulosti. A je to poměrně jako jednoduchý. Když jsme začali prodávat kdysi maso od Reniera, tak jsme díky nim objevili i maso od Wild Jerky. A postupem času jsme říkali, jako, že tohle maso je dost podobné tomuhle masu. A pak jsme zjistili, že vlastně tohle maso se vyrábí tady. V té fabrice. V té fabrice, nebo v té fabrice. Tyhle lidi, co vyrábí tohle, tak vyrábí i tohle. Říkám, OK, fajn, tak jako nám to nevadí. Firma Linme, která je z Estonska, dělá dobrý maso, nám chutná. A jako neměli jsme problém s tím, že prostě pokud už se nevyrábí René ve Švédsku a vyrábí se v Estonsku, ale vyrábí se podle receptury, která je jako podobná, why not? Jako nám to nevadilo. Ale tohle už se nevyrábí ve Švédsku, ve Finsku. Vyrábí se v Estonsku. Ale ani tam ne. V Estonsku. Ono se tohle vyrábí totiž od teďka v Čechách. Dokonce jako Švédi pošlou teda maso do Čech, v Čechách se usuší, pošle se zpátky a pak se pošle nám, abychom ho tady prodávali. To je jako šílený. Jenomže tím, že se to přesunulo ta výroba do Čech, což může, jako to není tajemství, to každý zjistí. Tady je česká ovalová značka, takže prostě... Evropská ovalová. No, ale je tam jako CZ-ko prostě, takže tak. Jako tohleto se teďka všechno vyrábí v Čechách. No a logicky se prostě změnila ta receptura, co už jsme říkali v tom předchozím videu. A jako nám to svým způsobem asi by i chutnalo, kdyby jsme nevěděli, jak to chutnalo předtím. A my nebudeme zastírat, že nevíme, kde se to vyrábí a kde to vyrábí, my to moc dobře víme. A je to na tom mase prostě jako trošku poznat. A asi to jako můžeme říct jako na rovinu, prostě nás to vlastně štve. Nebo ne štve, je nám to líto. Bylo to dobrý maso. Bylo to lepší a my neříkáme, ať si to někdo kupuje nebo nekupuje a musí to každý ochutnat sám, ale jako pojďme říct na rovinu, že to šlo dolů prostě. Šlo to dolů, bylo to lepší a teďka to maso je snáz zapomenutelný. Předtím bylo jako fakt úplně neříkám, že je potřeba poznat rozdíl mezi sobem a losem poslepu, ale jako Renier od ostatních mas se dal poznat úplně suverénně. To jo, tak ono, taky žádný jiný sop a los jen tak jako nebyl. No ale teď to prostě jako není ono. A ono jako, když uděláš záběr, tak ono to je jako i dost vidět. To je vidět i na těch předtím, no. Ne, jako já jsem tohle asi chtěl jako jenom ještě, musíš to odemknout. A jo, nemusíš vlastně. Jako starý. Tam jsou ty krásný kusy masa a koření prostě jako udělaný tak na sobě. Ty bylinky tomu dávají prostě tu jedinečnost. Tohle už je prostě jako sekačka, no. Jsou to prostě takovýhle jako kousky. No, já k tomu už asi jako nepotřebuji nic říkat. Já jsem jenom neměl čistý svědomí. Že jsme neřekli všechno. No ne, protože my jsme stopli natáčení po tom předchozím videu, kdy jsme teda jakoby zhodnotili ty čtyři druhy a pak jsme se tady začali povídat, že jsme z toho vlastně jako smutný, že je to horší. A tak jsem říkal, že jako to pojďme natočit, protože tak jestli jsme z toho smutný, tak jako to řekneme, že jsme z toho smutný, no tak jako co? Jako... Doufáme, že budeme moc co nejdýl prodávat ještě ty starý kousky. Ne, ochutnejte ty nový, uvidíte. Já mám od teďka svědomí čistý, že jsme nezatajovali to, že máme teďka takový rozpaky a je to na vás. Něco k tomu dodat? Vyčerpávající. Tak jo, tak děkujeme za vyslechnutí. Tak masu zdar, čau. Zdar.